Že začalo to. Byl nádherný, obyčejný den v Lego městě. Tady nějaký motorkář havaroval na motorce a doktor ho operuje. Někdo je právě v parku, loví tam ryby a tak dále, ale potom to začalo. Ježiši, mě je strašná nuda. Pane starosto, ale když je 17. prosince 2025, a co to znamená? No vy to nevíte, když mám domluveno, že sem přijdou všechny stáje Formule 1 na závod. To si děláš srandu, já na to úplně zapomněl. Dobře, nebude se závodit s tím a tajtím. Bude se závodit s ničím jiným. Takže jdeme teď upravit trošku Lego město. Takže lidi upravili Lego město. Takže tady máme stupeň vítězů. Tady tak jsou hasiči připraveni, tady jsou zavřený závody. Tady tak je traktor, protože se žil tady takhle ta zatáčka, takhle bum, a potom se pojede zase takhle, tak, zatáčka, bum a takhle. Takže dobré, takže jsou tady různý fanoušky samozřejmě. Nejsou to všechny občané, ale ve městě, protože tam jsme tady byli ještě do večera, tady rozdávali, takže jdeme na to. Takže Red Bull, Ferrari, Mercedes, McLaren, Racing Bulls, Aston Martin, Kick Sauber, Haas, Alpine a Williams. Takže máme tady 10 stájí. Jenom jednu mám tady tu velkou. Promiňte. Protože jakože mám aspoň tyhle, jakože no more money. Tady mám ještě takhle. Tady. Jo, takže jdeme na to. Co budeme dělat teďko s něma? Jo. Takže na prvním místě se umístil Lando Norris, na druhém místě se umístil Max Verstappen, na třetím Charles Leclerc, na čtvrtém Kimi Antonelli, na pátém místě ten, jak se jmenuje, sakra, ten debil, nevím. Na třetím místě taky nevím. Ne, počkej. Prostě. Na prvním místě je Lando Norris, na druhém Max Verstappen, na třetím Charles Leclerc, na čtvrtém Kimi Antonelli, na pátém je... To si dáš. Jo, Nico Hülkenberg, na šestém tak je... Oliver Beharman, jo. Na sedmém místě tak je ten, jak se jmenuje, já nevím, to je jedno. Na osmém místě je Pierre Gasly, na devátém místě je, nevím, to je jedno prostě, a na 10. místě je, taky nevím, protože já nevím všechny jezdce, takže
červené světla zhasly sakra. A Max Verstappen rychle předjel Landa Norrise, zatímco Charles Leclerc ho předjel taky. Mercedes prostě Kimi Antonelli neměl nejlepší start a jdeme na to. A Max Verstappen je ve vedení a zbývá za ním obrovská mezera a vzadu se drží docela pohromadě a Max Verstappen jede jako první. Je to divné, ale to je jedno, předjel Mercedes. Prostě Kimiho Antonelliho. Max Verstappen tady vydriftil tu zatáčku, to jsme ani nečekali, že je takhle vyskylený. Kimi Antonelli předjel toho, nevím. A to je jedno. Takže na prvním místě se umístil Charles Leclerc, na druhém místě se umístil Max Verstappen a na třetím se umístil Kimi Antonelli. Takže teď to byl závod F1 v Lego městě. Nebojte, za chvilku vyjdou další videa.